Nikoli to žádné. A když je tu necháme? Jako je fajn sedět venku. No, tady jdeme. Bude dojít, Martin? Jo, jo. A, předě peněz. Čekal jsem. A ty na ně namáli, ale, že? Ne, já jsem čekal, že jsi tam blokoval za kurva, nekecem. Ne, ale já jsem čekal, že by to potlačí. Jarka. Dneska sedí doma. Tak čo, jdeme? Hej! Joj, nemoj vôbec dať skoro. Nemôžeš tak ísť rýchlo, je to ale dlho. Hej!